Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl s efektním názvem Jaké šaty budou slušet mé postavě, respektive té vaší, tento díl právě otevírá téma typy postav. Je startující, takzvaný nultý, takže když si poslechnete, budete vědět už cca jaké šaty a takové to rozpetvání toho, kdo je jaká postava a co sluší a nesluší právě v šatech, tak na to se můžete těšit v následujících týdnech. Avšak dnešní díl si užijeme z Vabene. Co je to za značku Vabene? Vabene, německá značka, která šije pouze a jenom šaty a právě proto jsou na to specialisté z kvalitních látek, výborných střihů s právě efektem na to, aby vám to slušelo v jakékoliv velikosti. A jakže vlastně vypadají ty šaty? No pojďme se rovnou podívat na video. Šaty a milujete nádherné materiály, tak jste tady správně. Vabene, báječná značka z Německa, která dělá pouze a jenom šaty. A to z delikátních materiálů. Z delikátních, protože vám prostě ve skříni vydrží díl než jeden rok, dva roky, tři roky, čtyři. No, je to na díl. Je to prostě s nima na díl, takže doporučuji se zamilovat, protože když se prostě zamilujete, tak máte vystaráno a pak nemusíte běhat po obchodech a schánět další a další modely. A já už se tady obracím na svou kolegyňku, která příliš nemluví. A proč? No, protože má na sobě ty nejskvostnější šaty, které jsem kdy viděla na ty postavy Hruštička. Máte širší boky, potřebujete je svým způsobem schovat, třeba už nechcete ukazovat nohy a máte problém prostě najít šaty, které by vám tady nebyly těsné nebo volné teda a dole těsné, rozumíte, prostě potřebujete to jinak než všechny ostatní ženy, tak já vřele doporučuji tyto. Veškerá pozornost jde nahoru, když dáte ještě velký náhrdelník, perfektní, ramena zakrytá. Když ten opasek dáte tím oranžovým dopředu, tak vydefinujete svůj vosí pas, který vždy ty vlastně hruštičky mají. No a ta délka podkulená do toho balónku, tam se schová úplně všechno. Je to pohodlné, vzdušné, báječné a ten materiál je top. Proč se tady tak obracím na ten materiál? No o tom za chviličku. Na tento úžasný materiál se obracím právě proto, protože za mnou, kromě těchto šatů, jsou všechny ze stejného materiálu a je to bavlna. Bavlna, která mírně pruží, to znamená velmi příjemná na nošení, i třeba pro řidičky, nebo když potřebujete jako opravdu se hýbat a v dnešním světě to tak prostě je, že chceme být krásné, ale zároveň chceme zůstat v pohodlí. Říkali jsme, ano, ty, které chtějí definovat pás, to znamená určitě není vhodné pro typ postavy, který je s bříškem, to znamená jablíčko. Ale když se zamyslíme, tak já mám velmi vhodný model na typ postavy jablíčko. A právě některé hruštičky nerady zdůrazňují pas, což je velká škoda, ale je to tak. Takže i pro ty hrušky, pokud dají ty ramena, nebudou jim jako viset. A to si myslím, že nebudou, protože tady stačí chytit rameno. Mám na sobě 36, vidíte, chytila jsem rameno. A tady už té šíře je opravdu dostatek. Takže kde co se tam ztratí? A rozhalenka v košilovém stylu je opravdu báječná záležitost. Takže určitě tam ještě najdete v oranžovém odstínu, v trendy záležitosti. No a potom za mnou opravdu nádherný střih. Střih, který já považuji za jeden z nejdokonalejších střihů vůbec v současnosti. A to je takzvaně jakoby košile, která se vlastně prodloužila s rozhalenkou. Je to něco jako košilovky, ale nejsou. A vidíme tady protisklad v přední partii, takže bude krýt partii bříška, máme skryté paže,
protiskla tady v ten vnitřní, tak ten zase dává prostor pohybu. No a košilové límečky, jemňoulinka z té zdobení v podobě flitříku. No a jsou šaty, které... Jsou to šaty, které prostě kdo oblékne, tak téměř každý, kdo má trošičku ten styl, ne úplně hodně do romantiky, ale trošičku jako do té současnosti, tak, tak jim prostě sedí ty šaty. Máme je teda ještě v kaki barvičce, černá, královsky modrá, anebo ta nádherná béžová. No a kde je najdete? Na www.lagabriela.cz. Kolem typu postavy hruška. No proč? Já vám to prozradím. Ty hrušky tam, co sedí, ty ženy, které mají ty prostě plnější bočky, ty ženy, které jsou tvarované, tak často mají velký problém sehnat šaty a my to prostě víme. Tak máme pro ně takové typy, které opravdu sedí. A já jeden z nich držím zase v ruce, protože to jsou šaty, které teda vidíte, že mají takové sáčko vzadu s šůzkem. To je připraveno pro ženy, které chtějí kryt paže anebo na svatby, když opravdu nevíte, jak bude. Ale ty šaty vlastně mají velmi zajímavý střih. Sedí i ženám, které mají větší poprsí, takže paradoxně buď hruštičky, anebo ženy, které jsou právě útle v bocích a chtějí ten tvar trošku dát, ale ty ramena mají úzká, ne tak široká jako typický trojúhelník na špičce. Takže ženy, které mají větší poprsí a nebojí se těch sukníček dole, anebo právě ženy, které to poprsí mají trošičku menší a mají zadečky. On je tam totiž geniálně udělaný střih, a to jste určitě viděli na videu, že je trošičku snížená ta pasová linie, není to v pase, je to mírně pod a ty volánky tím pádem nepřidávají žádná kila a pěkně jako splynou, takže pod tu sukni už pak nejde vidět, jestli ty boky máte nebo nemáte. Vidíte i efektní zip, který je přiznaný tak, aby se jednalo o trendy střih, no a kapsy. Kapsy tam jsou dostupné v této nádherné královské modři a nebo červené. A poslední, co vám tady chci ukázat, tak jsou ještě kaskádové modely, které právě velmi lichotí ženám, které mají bříška, které chtějí tuto partii mít, nebo oblečení mít dál od tady těchto partií. A tím, že ten materiál je bavlněný, trošičku jakoby pevnější, není to úplně jemná tkanina, tak se krásně vlastně odlepí od té kůže a nebude to tak nasuslé pro vás. Zase efekt ve výstřihu pro to, aby veškerá pozornost směřovala tam. No a na naší Janě můžete vidět na videu, že jsou vhodné i pro ženy, které mají třeba poprsí větší než já, takže to také je důležité vnímat, že ne všechny šaty jsou vhodné právě pro velká poprsí anebo pro velká ramena. No a když jsem u těch ramen, tak musím zmínit tady tento model, protože to je nádherný materiál len v kombinaci. Krásný vzor, dechberoucí, prostě to je něco překrásného to držet v rukou. Chladivé, jenom na to sáhnu. No a tady chci podotknout, že vlastně výstřih si korigujete vy. Ale co je tady důležité, tak jsou řesená ramena. Řesená ramena. Pro koho jsou vhodná, pro koho ne. Já bych tyto šaty velmi doporučila přesýpacím hodinám nebo ženám útlý sloup, který potřebují vlastně vetvarovat. Méně vhodné jsou pak pro hodně široká ramena, například trojúhelník na špičce. Tam to může udělat veliký problém, protože v podstatě nadefinuje ty pufy a pak tady už nemáme žádný zadeček, nic. Takže spíše opravdu těm přesýpacím hodinám anebo útlým sloupům.
správně vybrat šaty pro sebe? No úplně snadno. Důležité je mít doma zrcadlo a podívat se třeba ve spodním prádle na sebe docela tak jako pragmaticky. To znamená to, co vidím. Mám ramena a partii boků ve stejné rovině, anebo něco přečuhuje, vypadá to, že třeba zadeček je větší než ramena a sama o sobě třeba vím, že mám problém si koupit šaty, protože když to mám dobré přes zadeček, tak v ramenou to mám široké, no tak už tam míříme a opět jsme u typu postavy hruštička. Já tady jsem velmi ráda, že letos se nám urodilo takzvaně tolik krásných šatů právě pro tento typ postavy, protože nebylo leta, nebyly pro ně tak krásné šaty jako letos. No a tady máme nádherný počin Tobis s lehoulinkasté viskozy jako dech. Já vám jenom v rychlosti řeknu, co je tady důležité vnímat, a to je to, že partie boku je široká, takže se tam zadeček vejde, stehna, všechno. Ty nožky u těch hrušek bývají třeba krásné až pod kolenem a tyhle ty šaty to pro jistotu protáhly až dolů, takže jsou až ke kotníkům. Žabečkování nám krásně vykrouží tu partii, kterou i ve větších velikostech máme krásnou. Tady prostě u těch hrušek je neuvěřitelné, mají ploché bříško. A prsa naopak mývají třeba často menší, takže to žabičkování nám je zdůrazní. Kryjeme si partii paží, kdo by chtěl, ale kdo by nechtěl, tak můžeme takhle sexy ukázat ramena a to právě vyváží tu postavu a rázem máme více symetrickou takzvanou přesýpací hodinu. Samozřejmě, že tyto šaty jsou vhodné pro všechny ženy, které se nebojí vydefinovat pas a vřele je doporučuji právě tvarovaným typům. Což teď jsme schválně takhle naproti, což tyto ne. Jste tvarovaná, máte bujnější poprsí, nebo třeba tvarovanější boky a tak dále, tak tady tyto šaty, prosím, ne pro bujnější poprsí. Boky mohou být v nějaké míře, ale tady je opravdu ten střih udělaný tak, a určitě jste si všimli, že je hodně empírový, takže střižený pod prsy. A tento střih sluší opravdu ženám, které mají drobnější poprsí a třeba mají partii bříška, chtějí zakrýt, nebo třeba mají i zadeček, ale ne až, není tam toho materiálu až tolik. Takže jo, takové drobnější hruštičky, nebo rovnější typy, nebo ty jablíčka. To je nádhera, nádhera, nádhera. Mě už to chladí na ramenou. Je to velmi příjemné, ten střih je jako dech. No a za mě ten vzor ženy s kapsama takhle po stranách. Jenom ráda bych ještě podotkla, já mám na sobě velikost 36, 34 bych měla přes prsa malá, takže opravdu čtěte ty popisy, protože to tam píšu tak, abyste si vybrali co nejlépe. No a za mnou už vidíte krásu v podobě červené a oranžové a jejich různých tónů a odstínů. A to nás letos baví hodně. Zamilovala ve chvíli, kdy jsem je oblékla, protože to je právě ten materiál, který chcete v horkých parných letních dnech nosit. Nádherný vzor, květin, ale takový bych řekla neúplně na první pohled květinový.
klasické košilovky, které jsou prostřižené v pase, mají vazačku, dají se zkracovat rukávky na krátký rukáv anebo nechat ten delší. No a tady tyto šaty opět potěšíme ženy, které chtějí definovat pasovou linii, ne jablíčka. Milé ženy, pokud jste ty postavy jablíčko, na tyhle šaty prosím vás zapomeňte. Tady přesýpací hodina, rovný útlý sloup, to jsou všechno ženy, kterým to bude slušet. A pak, když chytíme partii ramen správně, tak i právě ty postavy hruška. Takže ne jablíčkům, protože v tomhle opravdu s tím přestřižením v pase bychom neudělali parádu. Zároveň však tady máme takové šaty, které mají počívku, jsou vhodné i na svatby. Bych řekla, že jsou takové jako jemné, ale stylové zároveň, takže můžete nosit i pak normálně. Je to zase bavlnka, lehoulinka, stát tady vidíme vykroužení v pase a to jsou šaty velmi vhodné právě pro ženy, opět tvarované, které mají prostě ty tvary tak, aby je vyplnily, anebo rovnější typy postav, které mají třeba poprsí, ale nemají až tak široké boky. Takže to jsou nádherné šaty, které vidíte, že jsou právě vytvarované i v té zádové partii. Tady ještě u těch, co mám na sobě, bych ráda řekla, že vidíte, jak tady je hodně místa, ale tady jsou krásně vytvarované tak, aby jsme nevypadali jako velký pytel, což se někdy u těch šatů právě stává. No a poslední model, který vidíte za mnou a u něho se taky musíme zdržet, je pružný. Ono z toho bisu, tam ještě uvidíte nádherné šaty s kotvou, je jich tam jako spousta teďka aktuálně, takže je to dlouhé vám povědět o všem, ale opět, tvarované postavy, prosím vás, v tomhle jsou geniální. Obecně platí, že ty pružné látky jsou pro ty tvarované postavy prostě geniální. Ale z vlastní zkušenosti vím, že ne všechny ženy, které mají přesýpací hodinu a mají tvarovanou postavu, ji chtějí ukazovat. Takže pak volíme i ty verze, které vám povídám já. A zase vytvarované švy, rozhalenka vzadu, opět vykroužené, takže budou dělat nádherně to projmutí. Komu vadí takové ty pytlové věci vzadu, tak tady to bude projmuté. No a ještě poslední model, u kterého já se musím takhle zdržet, toto jsou nádherné báječné šaty pro všechny ženy, které milují lehoulinkasté látky. Protože tady je úplně jedno, jaký typ postavy máte. Tím, že ta látka je tak jemná, ona splývá a nádherně tak pluje po té postavě, že tam musíte prostě milovat zelenou a nevadit vám větší vzory a pak už je to úplně jedno. Zase hruštičky budou chytat ramena, přesýpačky musí uznat ten střih, že je v pohodě takhle, anebo si dají pásek. Ono jako taky není úplně špatně přepásat ty volné šaty pásky. Takže se zelenou se s vámi loučím, protože to byla teda plejáda překrásných šatů. Já děkuju Vabene, že šije tak nádherné šaty, Top Biz, který tam dal ty pružné látky, anebo tady ty skvosty v podobě žabičkování. My, když jsme to natáčeli, já jsem jenom koukala na ty nádherné ženy, které kvetly jako prostě květy poupata růží, které se jako rozkvétaly před tou kamerou a byla to krásná energie, takže my jsme natáčeli v Opavě, jenom ať víte, v parku, který má takovou pro mě duši a mám to tam velmi ráda, takže kdo by chtěl zažít, kde to natáčení probíhalo a probíhají tam různé výstavy a akce, tak určitě přijďte do Opavy a neminíte tam ten park, který je nad náma kousek. A já jsem tak nabitá z těch šatů, já se vám přiznám, že velmi ráda oblékám ženám šaty, ráda vás zdobím, ráda vám dotvořím ty outfity, včetně našeho celého týmu. A já bych vám přála tady tento díl, abyste si našli ty své vysněné šaty, ten svůj vysněný střih. A vždy, když ho obléknete, tak rozkvetli jako louka plná květů. Tak to je moje přání. No a k tomu, jestliže jsem vám zamotala hlavu a hrušky, jabka, máte pocit, že jsme v zelinářství a ne v módním pořadu, tak se nebojte, my teď budeme věnovat postupně každý díl, nevím, jestli to bude opět každý, nebo bude navíc, to ještě uvidíme, jak to pojmeme. Ale je to takový zrod myšlenky, že budeme se věnovat jednotlivým typům postav. Kdo bude v mojem okolí v té typologii, tak vám ho přivedu, abyste viděli skutečné živé ženy, anebo si pomůžeme právě fotografiemi a vizualizací.
A ukážeme vám a napojíme hlavně ty šaty právě na ty ženy, abyste viděli, no, ještě chci podotknout, pak se nezlobte, když třeba některé z nich už nebudou, protože je možné, že se některé vyprodají, ale napojíme vám ty šaty tak, aby, nebo nové šaty, tak, abyste vlastně viděli konkrétně na těch typech postav, co to dělá a co to nedělá, když je to správně, když je to špatně. Takže o tom všem si budeme takhle povídat a já už se na to moc těším. Dnešní Móda bez mola končí, líbili jsme se vám, líbí se vám informace, které vám dáváme, tak dejte like, anebo tady bude lítat někde odběr kanálu, to je takové to kolečko, paní, která drží takhle ty šaty, tak to jsme my. To jsme Mila Gabriela a já budu velmi ráda, když se stanete součástí našeho celku a budete s námi takhle v naší takové velké módní rodině. Krásný nadcházející víkend, jestli někam letíte nebo se chystáte na dovolenou, tak vám přeju, ať je ta nejkrásnější ideálně s našima šatama, kde je najít www.lagabriela.cz příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Móda bez mola s La Gabrielou. Naschledanou.